Já vás zdravím, milé háčkulinky. Dneska si ukážeme takovýhle jednoduchý vzorek. Je teda bombastický. Ať už ho použijete vlastně z této strany, nebo z této, je to v podstatě jedno. Záleží, která strana se vám bude víc líbit. Úplně superový třeba na nějaký to tílko, svetřík, takový vzdušnej na léto. Nebo v zimě pod to nějaký roláček. Fakt krásný vzorek. Vždycky se vlastně kříží ty oči tadyhle nad tou mezerou. Střídá se to vlastně. Tady je řada vlastně krátkých sloupků a řetízkových ok a dlouhé sloupky se střídají. Takže nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak uháčkujeme si dostatečný počet řetízkových ok dělitelný čtyřmi. Raz, dva, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. Mám tam zahrnuto už i náhradu. To znamená, že teď uháčkujeme jedno řetízkové oko. To už začínám vlastně první řadu. A odpočítám si 4 řetízkový oka od ty náhrady. Náhrada. 2, 4. Takže budeme dělat teď překřížený dlouhé sloupky. Takže uháčkuji jeden dlouhý sloupeček. Mezi sloupečkama vždycky jedno řetízkové oko. Tak a teď se budeme vracet zpátky. Takže tadyhle jeden vynechám. Řetízkové oko a vrátím se zpátky. Na začátek bude trošku se takhle překřížíme. Mezi těma dlouhýma sloupečkama taky budeme dělat jedno řetízkové oko. Takže jedno řetízkové oko. Tak další dlouhý sloupeček. Zase si odpočítáme 4 řetízkové oka. Jo, takže pozor, kde jste píchli pro dlouhý sloupeček. A raz, dva, tři, čtyři, takže do toho čtvrtýho. Jedno řetízkový oko. A zase se vracíme tadyhle zpátky. Jedno řetízkový oko vynecháme a háčkujeme až do toho dalšího. Mezi dlouhýma sloupkami by mělo být vždycky tadyhle jedno řetízkové oko. Tak zase řetízkové oko. Pozor, kde jste háčkovali. No, ten začátek trošku bude trošku takový komplikovanější, ale než se nějakým způsobem odpíchnete. Takže 4 si odpočítáme do toho čtvrtýho. Já vám ještě ukážu ten detail vlastně toho kříženého dlouhého sloupku. Já vím, že to tam mám to tam někde v těch základech háčkování, tak se klidně na to mrkněte a natrénovat. Jo, takže tadyhle zase vynechám
háčkuju tady do toho a mezi těma dlouhýma slupkama je vždycky jeden dlouhý, teda jedno řetízkový oko volný. Tak a já dlouhý sloupek dělám normálně takhle do toho. Tam lze vlastně ten dlouhý sloupeček křížený udělat dvojím způsobem. Buď takhle jako zaháčkovat i ten překřížený zároveň, anebo ho udělat zvlášť. Takže jedno řetízkový oko. Zase si odpočítá. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, čtyři. Jedno řetízkový oko. Tak a zase tadyhle do toho dlouhého sloupku. Jo, když bychom ho chtěli háčkovat, jakoby, tak by se možná háčkoval asi za, aby jsme nebrali tenhle ten přední, ale já zároveň háčkovávám i tenhle ten dlouhý sloupek jakoby do sebe. Jo, že se skříží. Jo. Jedno řetízkový oko, zase raz, dva, tři, čtyři. Tam je dobrý, to si to opravdu vzít a zkoušet si to. Jo, normálně jako uděláte dlouhý sloupek, z druhé strany jenom protáhnu a zároveň mám vevnitř takhle schovaný ten dlouhý sloupek, který už jsme dělali. To takhle špatně blbě vidět. Takže vzít si háček a no, tady se mi vypovytáhlo oko, protože jsem neutahovala dostatečně ten řetízek na začátku. Tak raz, dva, tři, čtyři. Mezi dlouhýma sloupkama vždycky jedno řetízkový oko, pardon. Tady zase vynecháte, vracíte se zpátky. Teď se mi to ale překroutilo, ten řetízek. To tady trošku ztrácím. Takže já to zase vypářu. Tak. Já tenhle ten vynechám. Raz, dva, tři, čtyři. Děláme dlouhý sloupek, řetízkový oko a normálně dlouhý sloupek. Jedno vynechám. Tak na konci vlastně ty první řady už jenom uděláme kraj s tím, že řetízkový oko a tady už jenom dlouhý sloupek na konci, jak nám to vychází. Když tak si těch řetízkových ok udělejte vždycky na začátek víc, vždycky se to dá nějakým způsobem upárat, když nejste jistý, kolik jich máte. Takže takhle první řada. No, půjdeme na druhou řadu, ta je jednoduchá. Oni zase takhle označím, zase řetízkový oko, práci otočím do toho samého místa. Krátký sloupeček, řetízkový oko a vždycky do dlouhého sloupku krátký sloupek. Tadyhle, jedno řetízkový oko, zase do dlouhého sloupku. Jedno řetízkový oko, zase do dlouhého sloupku. Řetízkový oko, do dlouhého sloupku, krátký sloupek. Takhle pojedete celou řadu až na konec. Jo. Vždycky krátký sloupek. Není na tom nic složitýho. Řetízkový oko.
A pozor na to, kam píchnete, opravdu do toho dlouhého sloupku, do toho očka. Tak, jedno řetízkový oko. A zase do dlouhého sloupku, až úplně do konce. Takže se uvidíme zase u na konci a následně třetí řadu. No a tadyhle už jednoduše řetízkový oko a do náhrady. Tam vynecháte jeden ten krátký, jedno to řetízkový oko, já dneska to nějak motám. A uděláte jenom krátký sloupeček. Tak jdeme na třetí řadu. Poháčkujeme tři řetízková oka jako náhradu. Práci takhle otočím. A teď zase budeme háčkovat křížené dlouhé sloupky. To znamená, že tadyhle do následujícího krátkého sloupku vidíte, kde je. Jo, tady jsme ho dělali do toho dlouhého sloupku, takže tadyhle je krátký sloupek, kdo by se v tom nějakým způsobem méně orientoval. Takže tam uděláme jeden sloupeček. Zase se bude dělat řetízkový oko mezi dlouhýma sloupkama. A křížíme s tím, že se vracíme tam, kde jsme dělali náhradu. Odkud jsme háčkovali náhradu, tak řetízkový oko a zase. Jeden krátký sloupek vynecháme, háčkujeme až do toho dalšího, dlouhý sloupek. Jedno řetízkový oko, zase se vracíme zpátky. Že tady už je to jednodušší, protože tady už vlastně děláte ten dlouhý sloupek vždycky do toho krátkého sloupku, tam už nemusíte hledat jako tady na začátku. A když už se odpíchnete prostě od té první řady, tak už to potom jede samo. Tak. Zase řetízkový oko. Nezapomínat. Dávat pozor, kde jste vlastně naposledy píchali, protože děláte křížení, tak tady je to trošku to zmatkuje. Takže tadyhle až řetízkový oko a zase se vracíme zpátky tadyhle do toho krátkého sloupku. No, tam žádný krátký sloupek nevynecháváte, jedete prostě jenom do těch dlouhých sloupků, jo? Jeden vynecháte, protože tam bude ten křížený dlouhý sloupek a háčkujete tadyhle do toho dalšího. Zase řetízkový oko a zase se vracíme zpátky do toho vynechaného dlouhého sloupku, teda krátkého sloupku, pardon. Jo, už se nám začíná ten vzor pěkně rýsovat. Myslím, že na světříček úplně, úplně ideální. Tak, teď se zase koukněte, kde jste naposledy píchali, tadyhle je krátký sloupek, tady je krátký sloupek. Takže zase až do toho dalšího. Řetízkový oko. Když se ztrácíte v tom, tak se koukněte, kde jste háčkovali dlouhé sloupky, protože v tom dlouhém sloupku se vždycky dělal ten krátký sloupek. Tak, zase řetízkový oko. Jo, tadyhle pozor, kde se háčkovalo. Tenhle tam vynecháte a háčkujete až tadyhle do toho dalšího. Ano, to chce opravdu si vzít jehlice, háček, přízy a prostě to zkoušet. Není něco jiného koukat prostě na to videjko, nebo to na ten videonávod. A pak se vám to bude zdát složitý a přitom to složitý není. Jo, takže tadyhle jsme háčkovali,
Tady máme další krátký sloupek a háčkujeme až do toho dalšího. Takže jsem ani nekrátila tenhle ten záznam, já jsem chtěla, abyste si to pěkně nacvičili. No. A teď jsme na konci, kde už neděláme žádný řetízkový oko, ale uděláme dlouhý sloupek do té náhrady. Takže dlouhý sloupek. Tak, pojedeme hned čtvrtou řadu, která je stejná jako ta druhá. Takže řetízkový oko, krátce otočíme do toho samého místa, krátký sloupek a zase jedeme. Řetízkový oko a zase do každého toho dlouhého sloupku bude krátký sloupek. Řetízkový oko a zase krátký sloupek do dalšího dlouhého sloupku. No a tady nakonec zase řetízkový oko a do náhrady uháčkovat krátký sloupek. Tak a tady jsme na konci té čtvrté řady. Kde krátký sloupek uděláme tadyhle do toho dlouhého sloupečku, řetízkový oko a další krátký sloupek už bude tadyhle do té náhrady. Tak, jedeme pátou řadu a pátá řada vždycky bude, nebo ta další následující řada, kdy se budou křížit dlouhé sloupky, budou vždycky mezi vlastně nad tou dírou. Jo, vidíte, že první řada, jak jsme háčkovali a druhá, ta s kříženýma okama, ne druhá řada, ale ty s těma kříženýma okama je vždycky nad tou dírou. To sami budeme pokračovat dál. A začneme jako první řadu. Raz, dva, tři, čtyři řetízkový oka. Dlouhý sloupek bude tadyhle do toho krátkého sloupku nad tímhletím dlouhým sloupkem. Jo? Aby jsme vyplnili nebo nad tou dírou, aby jsme to měli. Řetízkový oko a vrátíme se zpátky do krátkého sloupečku. Takže takhle. Aby se vám to nepletlo, aby se něčeho chytli a nezamotávali se do toho. Takže si pohlídá vždycky nad, kde vlastně ty křížený dlouhé sloupky děláte. Jo, tady zase krátký sloupeček vynecháme. A ten následující uděláme, uháčkujeme řetízkový oko a vrátíme se zpátky vždycky do toho krátkého sloupečku, který jsme ty krátké sloupečky vlastně dělali nad každým tím dlouhým sloupkem. Jo, abyste se nestráceli. Takže vždycky tadyhle jsme dělali v předešlý řadě nad každým dlouhým sloupkem. Krátké sloupky a pak už se jede ty křížený dlouhý sloupky. Mezi dlouhýma sloupkama nezapomíná vždycky jedno řetízkový oko. Tak, tady zase vynechat. Jo, pozor, kde jste háčkovali. Tady jsme háčkovali, tady je další krátký sloupeček. No, až to budete mít v ruce a budete to háčkovat, tak už budete vědět. Doporučuji pro mírně pokročilí začátečníci by se asi v tom ztráceli, ne asi, ale určitě. Tam to chce trošku nějakou praxi, aby člověk poznal, kde je, co má uháčkováno.
jak to vypadá a tak dále. Zase řetiskový oko a uháčkujeme zase. Jo, tady jsme háčkovali do tohohle toho, to křížený. Tady je další krátký slopeček, který vynecháme a my háčkujeme tady, protože potřebujeme nad tou dírou. Takže to je takový vodítko. Jo, jsem krátkým slouku. Řetízkový oko, zase se vrátím zpátky nad tím dlouhým sloukem, kde byl krátký sloupeček. Řetízkový oko a zase prokřížíme. Řetízkový oko a zase. Řetízkový oko. A tady už končíme dlouhým sloupkem do náhrady. Tak. To už vidíte, kolik jste vlastně dělali křížených sloupků, jak jsou nad sebou a další řada taky nad sebou. Teď zase řetízkový oko, práci otočíte a do každého dlouhého sloupku krátký sloupek. Řetízkový oko, krátký sloupek. Řetízkový oko, krátký sloupek. Vždycky do toho dlouhého sloupku, ne nikam jinam. Protože kdybyste jich udělali víc, tak byste potom další řadě udělali špatně. A to my nechceme. No, já už jdu teda další šestou řadu. A řetízkový oko. Krátkej sloupek, řetízkový oko. Tady řetízkový oko a vynecháme tady řetízkový oko a do té náhrady, do toho třetího řetízkového oka udělat krátký sloupeček. Jo. Pak zase jedeme. Raz, dva, tři řetízkový oka. Práci otočíme od toho hned tadyhle do krátkého sloupku nad tímhletím. Dlouhým sloupkem, řetízkový oko a vracíme se zpátky tadyhle, kde jsme začínali tou náhradou. Řetízkový oko a zase tadyhle křížíme, aby jsme byli nad tou dírou, budeme mít ty křížené dlouhé sloupky, tak zase řetízkový oko a zase. Já vám to zase potom blíž ukážu. Řetízkový oko, zase až tadyhle do toho dlouhého sloupečku. Řetízkový oko, křížíme zase zpátky tadyhle do krátkého sloupku. A jak jsem říkala, vždycky, abyste tu další řadu byli nad tou dírkou nad tím. Ono vám to vytváří takovýhle hezký efekt. No a
Budu ráda, když se pochlubíte s nějakým projektem, třeba si z toho uháčkovat krásný svetříček, nemusíte nějakým způsobem ujímat, to ujímání můžeme udělat nějaký speciální videonávod, pokud si budete přát. Tadyhle můžete udělat ten styl u tohoto svetru, že můžete jet rovně, buď teda použít tuto stranu jako lícovou, nebo tuto, to už záleží na vás, co by se vám víc líbilo. Jo. Je i hezká tato, je hezká tato i tato. Takže ten styl oversize, že uděláte větší velikost, takovou volnější, bez nějakých vypasovaných nebo propracovaných průramků. To samé i u rukávu můžete dělat vlastně rovný, ale pak je můžete stáhnout nějakým patentem. Je to úplně jedno, jak se rozhodnete, co vám vyhovuje, jaký styl vyhovuje. Tak já se s váma loučím. Budu ráda, když mě nějakým způsobem podpoříte, to znamená, že s palcem nahoru nebo nějakým hezkým komentářem, moc za ně děkuju, kteří se účastnili vlastně nějakých komentářů. A případně, když ještě nejste odběratelem, tak můžete vlastně můj kanál odebírat. To znamená, že je tam vpravo, kliknete na odebírat, ukáže se vám takový nevyplněný zvoneček, na ten ještě rozkliknete a tam máte volbu, že si kliknete na ten nahoře s tím, že se vám v okamžiku, když vydám nějaký videonávod, tak to upozornění přijde daleko dříve, než když to máte potvrzený klasicky. Dále ještě potom mám v nabídce stát se členem. Členem vlastně mýho YouTube kanálu, a to je pro členy, nebo takhle, mám tam pro ty členy vyhrazený některé videonávody, které zveřejňovat nebudu, takže je tam spoustu videonávodů, které tam máte k dispozici. Já se s váma loučím. Mějte se krásně, přeju krásný háčkování hlavně a uvidíme se u dalšího videonávodu. Ahoj!